Zdravím všechny, tady Jarek je tam u dalšího videa. Toto video je takový speciální, protože já jdu, je to takový challenge, vylez na tento strom. Což znamená, mám helmu, protože pro jistotu bych spadl. No není to povinno, máte to. Tak, myslím, že se to můžu. Pustit a uvidíme, jestli to přežiju, protože to bude docela zábava. No, zábava, nevím, jestli bude pro vás, ale nevadí. Můžeme rovnou na to. Můžeme. Menší problém, nejde to dál. To je důvod. Tak jsem vylezl na tu první patra, ale už nejdu. A to proto, že tam už má méně místa, ale jak tam vylez, a za druhé, je to taky tady dobrý, za třetí. Když se mám spadl. Tak, teď musíme nějak vylez dolů. No, no, tu. Ačkej, že jsou velmi větve. Lol, jak to leze? Fuj, moje rameno, fuj. Tak takhle dopadl strom. Takže to je vše z toho videjka. Nevím, čekaj si něco zajímavějšího, ale tak třeba pozítří už budou už nějaký vlaky a podobně. Takže to je vše z toho videa. Pokud se ti líbilo, zanech like nebo odběr a jestli chceš, taky koment. A z toho videa čus! Příšerné nápady mě napadají.